Dokončení rekonstrukce klášterního kostela svatého Antonína Paduánského přijde nakonec Sokolovskou radnici na podstatně méně peněz, než původně očekávala. Město totiž před několika dny dostalo závazný příslib na poskytnutí finanční dotace z prostředků Ministerstva pro místní rozvoj. Sokolovská radnice v letošním rozpočtu vyčlenila na dokončení stavební části rekonstrukce tzv. Kapucínského kostela, nacházejícího se v dolní části Starého náměstí, necelých 14 milionů korun. Díky přislíbené 10-milionové dotaci městu nakonec ale podstatná část z této sumy zbyde. A my jsme žádali na celou částku a byla nám přiznána dotace kolem 70%. Radnici se tak nyní otevřela možnost, že by rekonstrukci kostela, kde vznikne koncertní a výstavní sál, mohla ještě do konce letošního roku dokončit kompletně, tedy včetně venkovních úprav a výstavby parkoviště. No. Je tam prostě teďka na rozhodnutí, že když ty peníze ušetříme, tak buď to máme na venkovní úpravy kolem kláštera a ještě pořád by to vyšlo, že něco málo zbyde na další věci. No a je na rozhodnutí zastupitelstva, zdali udělá tyto úpravy nebo cyklostezky nebo něco jiného. Celkové náklady na rozsáhlou rekonstrukci kapucínského kostela a sousedního kláštera mají podle předběžných odhadů dosáhnout částky zhruba 30 milionů korun, přičemž asi 70% bude hrazeno ze státních dotací.